neříkám, že to není strach, ale je to adrenalin. A vy se musíte přestat bát a musíte to překonat a jak ten trik zvládnete, tak to ve vás bouchne, ten adrenalin, a je to nejlepší pocit, který mám asi nejvíc rád. Ale ten strach tam musí vždycky být trochu a základ vlastně je nepřeceňovat své možnosti, své limity, takže musíte mít nějaký odhad. A já jsem se vždycky řídil pravidlem stíhacích pilotů. Oni, když jim v hlavě myhla jenom nějaká myšlenka, že by to nemuselo vyjít, tak to nedělali. Zkrátce se představit, to je asi ten nejhorší úkol, co mi kdo může kdy dát. Honza Kaňůrek se mně rovná Ferda Mravenec. Práce všeho druhu. Jsem adrenalinový sportovec a prošel jsem si sporty skateboarding, wakeboarding, snowboarding, breakdance, wakeskate a parkour, freerunning a tak dále. Street workout. Vidíte, ale jsem na něco zapomněl a bez tak tam ještě něco bude. Občas mám ten život trošku sice vzhůru nohama, ale jinak je to pohoda. Ten kluk je hrozně hyperaktivní, hrozně snaživý a můj nejlepší kámo v životě. Sportovat jsem začal, si myslím, určitě díky rodičům, protože to byli atleti a nějakým způsobem mi to předali a asi hodně dobře, protože mi to vydrželo doteď, akorát jsem začal ty sporty střídat. Můj první takový jako freestyleový sport byl skateboarding, učil jsem se všechno sám. Pak v zimě nebylo co dělat, přišel jsem nějakým způsobem na snowboarding, což na sebe docela navazovalo, protože to byl prostě boardový sport. Mezitím tam začal být někde parkour a breakdance. Tam už to začalo trošku jakože navazovat, že se mohl v breaku dělat třeba nějaké salto a nebo zapojit nějaký přemet a kombinovat to. To jsem třeba začal zapojovat i do toho skateboardu a začal jsem si vymýšlet vlastní triky a vlastně mě vždycky bavilo dělat něco, co jenom tak někdo nedělá. Jo. Spoustu lidí se mi třeba taky ptá, jako, jaký jsem měl úspěch třeba, nebo medaile, nebo nějaký pohár, nebo tady ty věci a musím říct, že toho nějak moc extra nemám. Jsem se vždycky dostal na nějakou úroveň a byl jsem za to hrozně rád, když jsem postoupil třeba jako jediný Čech na nějakém TTR závodu snowboardovém a skončil jsem třeba na 7. místě a byl jsem úplně spokojený, takže mě takovýhle pocit stačil a neobjížděl jsem nějak závody, nevyhledával jsem, nebyl jsem prostě závodní typ a proto jsem si vybral ten freestyle, protože tam prostě je člověk svým vlastním trenérem, může mít trénink kdykoliv, jak dlouho chce, může se věnovat čemu chce. Takže teď se věnuju trénování tady těch sportů a předávání zkušeností dalším lidem, dětem a jsem za to hrozně rád, protože ve finále mě to naplňuje a baví mě to. Jestli mě někdo zná, zvedne ruku. Dobré. Tak to je dobře. V dnešní době je to i docela potřeba, protože děti už moc nesportují. Tak, nachystej se. Já se bojím, neboj, věř si, zvládneš to. Tak, jo? Jo. Takže vy musíte teďka překonávat strach. Tak. Jede.
Paráda. Takhle jsme vlastně i založili Zabl.cz a motivujeme tam prostě lidi k tomu sportu. A rozhodli jsme se, že prostě uděláme dveře pro lidi, kteří neznají freestyleový sporty. Chcete něco vidět? Pro nás je vlastně úspěch dostat ke sportu kohokoliv, začátečníka, a úspěch je to, že on ten sport začne dělat sám a začne ho to bavit. Musíte to chtít prostě z celého srdce a musíte si jít za tím. A i když vám to třeba ze začátku nepůjde, musíte si věřit a jít za tím. Myslel jsem si, že budu právě dělat manažera profíkům, ale pak jsem zjistil, že je mnohem jako důležitější a lepší se starat právě o ty děti. Protože ty jsou vlastně ta další generace a když už to vezmeme od začátku, tak se pak o ně nemusíme tolik starat, že jo? Když jim prostě ukážeme tu cestu hned z začátku. Proto se teďka trošku rozcvičíme a my jsme na to byli aspoň nachystaní. A jinak se toho fakt nebojte, jak to přes to kolo předsmakne, tak je dáš zase sem k tělu, aby se nachystala. Natáhni ruce! Dobrý! Lidi mi napíšou, hele, kvůli tobě jsem začal dělat ten a ten sport, jo, kdybych tě neviděl, tak prostě nejsem tam, kde jsem. A tohle mi přijde jako daleko větší úspěch, než když kolikrát někdo vyhraje třeba olympiádu, ale pak vlastně po něm ani pes neštěkne, nebo jako dá se říct, že když to člověk neumí využít nějak ten svůj talent dál, tak medaile je k ničemu. Je to prostě náročný, jako no, tady v tom odvětví je strašně těžký jako získat podporu, protože ta sledovanost je menší, protože ty lidi to méně znají a proto my, jakože já, Honzík a ještě další, se snažíme tady ty sporty jako protlačit dál, protože to má něco do sebe. Naučíme vás to, všechny ty triky, děláme workshopy, blá, blá, blá. Na reklamy nemáme čas, takže věnujte se na zábavě. Díky moc, čau. Tělo je vlastně v největší formě, jakou jsem nikdy neměl. Nakonec to ztroskotalo na tom, že mi přestala fungovat hlava a tělo se na vás vykašle, ať máte jakoukoliv formu. Teďka jsem ve fázi, že trénuju svoji mysl a snažím se nabít jinýma věcma než jenom tím sportem. Skloubit to znovu, nějak stmelit hlavu s tělem do 100% stavu. A můj nový takový cíl je každý večer usínat spokojený, s chladnou hlavou, což si myslím, že by si mohl dát každý za úkol, a když si to takhle jako řeknete, tak si řeknete, aha, no. Zestárnout jenom tak, aniž bych prostě zjistil sílu svého těla, je prostě hřích, takže každý by měl to své tělo nějak trénovat a dostat ho na nějaký určitý level, aby něco prostě umělo a dokázalo, a pak teprve zestárlo, že? Už se samozřejmě bojím víc a mám takový větší respekt než nějaký 18-letý mladík. Zas naopak ve věcech, co jsem si jistý, tak občas jako ještě dokážu překvapit a udělám nějaké jako šílené věci, na které si nikdo jenom netroufne a říká mi, jako jaký jsem blázen, přitom mně to přijde naprosto v pořádku. Momentálně si myslím, že to, co dělám, dává smysl, že ten život mě dovedl do nějakého stádia, kdy jsem spokojený, šťastný, a i ty lidi kolem mě, které něco naučím, to dělá šťastné. Takže si myslím, že to je dobrá cesta a budu se u toho snažit vydržet co nejdýl a předávat dál freestyle do celého světa.
Už točíš, co? Step up on the bill and who that be, it's me. Crazy mother by the name of CNN.